Hezký den se Strakonickou televizí. Vítám vás při sledování obrazových zpráv 48. týdne. Psí útulek ve Strakonicích má plnou kapacitu. Před svátky můžete pejskům přilepšit. Výstava v Muzeu středního Poltavy přibližuje zvyky a tradice na přelomu roku. Strakoničtí fotbalisté jsou po první polovině divize třetí. Na jaře chtějí útočit na postup. Rekonstrukce velkého náměstí ve Strakonicích a přilehlých prostor je u konce. Minulý týden se posledního veřejného kontrolního dne zúčastnila i skupina občanů, kteří se většinou kriticky vyjadřovali k provedeným úpravám v centru města. Listopadový kontrolní den se tentokrát setkal s nadprůměrným zájmem obchodníků, kteří mají v revitalizovaném centru Strakonic svoje provozovny. Největší diskuze se přitom rozpoutala kolem nedostatku parkovacích míst na velkém náměstí. Podnikatelé kritizovali fakt, že na značné části náměstí je teď zakázáno parkovat, což jim podle jejich zkušeností odrazuje zákazníky. Investiční technik městského úřadu Oldřich Švehla připomněl, že o omezeném režimu parkování rozhodla městská rada na základě požadavků strakonických občanů, účastníků fóra zdravého města, kteří chtěli centrum Strakonic naopak sklidnit. Upozornil také, že v nejbližším okolí velkého náměstí už teď existují některá záchytná parkoviště a lidem je k dispozici rovněž parkovací plocha ve dvoře městského úřadu. Dopravní situace na velkém náměstí ve Strakonicích by se měla zlepšit. Od poloviny minulého týdne je totiž po rekonstrukci průjezdná křižovatka ulic Čelakovského a Na Stráži. Strakonický místostarosta Pavel věří, že právě otevření této křižovatky zmírní dopravní problémy v městském centru, k nimž docházelo v minulých dnech. Z kruhového objezdu na velkém náměstí totiž musela veškerá doprava dosud vyjíždět pouze do Lidické ulice. Radní projednali návrh rozpočtu města Strakonice, který budou předkládat ke schválení zastupitelům na jejich prosincovém zasedání. Rozpočet pro rok 2012 má na straně výdajů dosahovat výše téměř 585 milionů korun. Chybějících 90 milionů v příjmové složce bude dorovnáno úvěry a kontokorentem. Rozpočet počítá i s pokračováním největších investičních akcí, jako je například dostavba základní školy Povážská. 30 čtyřnohých obyvatel psího útulku ve Strakonicích by rádi strávili Vánoce v novém domově. Zkuste si chlupáče půjčit na venčení a nezávazně mu přinést třeba piškot. Nemůžete-li němou tvář adoptovat, máte ještě možnost podpořit útulek finančně. Psí útulky v republice praskají ve švech. V tom Strakonickém, jehož spádovou oblastí je i Písek, mají obsazenost větší o 50%. Z obvyklých 20 se tam nyní starají o 30 hladových hafanů. No je to pro nás hodně časově náročný, protože vlastně ten velký psinec, kde je 20 míst, tak je opravdu úplně plný. To znamená, aby jsme ty psy dokázali všechny vyvenčit, tak opravdu se nemůžeme zastavit. Ty psy se prostě točí, aby se dostali ven, aby se vyvenčili. A právě jak jste říkala, když jsou do toho ty štěňata, tak opravdu jeden ten pracovník se musí hned ráno věnovat té feně s těma miminama. Fotografie obyvatel psího útulku jsou na internetových stránkách a také na sociální síti Facebook, kde už strakonické zařízení podporuje přes 1700 lidí. Možností, jak pomoci opuštěným pejskům, je několik. Myslím si, že je zajímavá možnost pro děti, pro rodiny, které nemají psy, pejsky, tak si je půjčit na procházku, vyvenčit je. Takže těch forem podpory je celá řada. Ovšem největší podpora by bylo, kdyby se majitelé psů o ně starali a jak si nám nepřibývali pejsci v psím útulku. Město podporuje psí adopci tím, že se za zvíře první rok neplatí žádný poplatek a pokud pes složí zkoušku poslušnosti v kynologickém klubu, je poplatku zproštěn na pořád. To, že jsou útulky plné, způsobuje podle vedoucí strakonického zařízení nejen menší zájem lidí, ale i jejich ekonomická situace. A je to i určitě tím, že je zima. Začíná zimní období a to opravdu ty lidi chodí míň. A hlavně je to o to, že každý chce malýho pejska. A velkýho psa se lidi prostě bojí v současné době. S větším počtem psích svěřenců narůstají i finanční náklady na jejich péči. Zatímco v roce 2010 šlo do útulku za psy odchycené ve Strakonicích 1 milion 159 tisíc korun, letos se na stejnou úhradu vyčerpá 1 milion 300 tisíc a pro příští rok je v návrhu rozpočtu částka ještě o 100 tisíc korun vyšší.
Na ročních poplatcích za držení psů se nevybere ani polovina potřebných peněz. Což činí kolem 600 tisíc ročně. Ale tyto peníze všechny nejdou jenom pro psí útulek, ale také technickým službám na úklid a podobně. Pokud ve vánočním čase chcete pomoci a adopce pejska u vás nepřichází v úvahu, kromě nabídky na vyvenčení přivítají v útulku dary, jako jsou psí potřeby a hlavně piškoty. Finanční podpora je možná také přes účet technických služeb 110 862 170/0300. Ve vzkazu pro příjemce stačí uvést dvě slova – psímu útulku. Výstavu nejlepších snímků Mezinárodní fotografické soutěže Žena Strakonice můžete od začátku prosince vidět ve Strakonickém hradě. Vernisáž se koná v sobotu 3. prosince od 14 hodin v prostorách rytířského sálu a její součástí bude i slavnostní předávání cen vítězům soutěže. Výstava potrvá do 22. ledna příštího roku. Vánoční výstava Muzea středního Pootaví letos představuje zvyky a tradice, které se udržovaly od poslední taneční zábavy pořádané na svatou Cecílii až po Tři krále. Expozice byla v kapitulní síni zahájena minulé úterý a potrvá do 26. prosince. Kapitulní síň Strakonického hradu se proměnila ve vánoční scenérii. Postavičky oděné do kostýmů, které o svátcích při dodržování rozličných zvyků oblékaly ještě naše babičky, nám přibližují Vánoce tak, jak už je neznáme. Na dřevěných deskách se lidé vždycky dočtou o tom zvyku, který je v daném dioramatu znázorněn, a kdyby si lidé chtěli dozvědět více, tak potom jsou panely na stěnách. Návštěvníci se například dozvědí, že se dříve ke štědrovečerní večeři usedalo s první hvězdou na obloze, nebo že se pod stůl dávala sekera a kdo si na ní během jídla položil na chvíli nohy, měl se uchránit před nemocemi. Dneska se pozornost věnuje hlavně dárkům, ale dříve vlastně ten štědrý den využívali lidé k tomu, aby si zajistili úrodu, zdraví v následujícím roce a předpovídali si budoucnost. Kolektiv Muzea středního Poltavy pracoval na celé přehlídce téměř 4 měsíce. O výtvarnou stránku se postaral Pavel Koubek. Oblečení a jednotlivé exponáty pocházejí ze sbírek muzea. Výstava potrvá do 26. prosince. Čas vánoční zachycuje ve 3 obdobích. Prvním je advent, pak následuje zmíněný štědrý den a navazující boží hod a třetím obdobím jsou pak koledy. Od Cecilky po koledu jsme nazvali výstavu proto, protože na svatou Cecílii se naposledy tancovalo a poté následovalo o postní období adventu a po adventu tedy ty Vánoce a 26. prosince, kdy začíná koleda, tedy období veselí, se mohlo opět tancovat. Tradice jsou přehledně znázorněny a vysvětleny. Například, že na Lucii 13. prosince obcházeli domácnost Lucky s bílou škraboškou s dlouhým papírovým nosem a předstírali úklid. Přitom třeba mydlili mužské tváře bramborem, holili je dřevěnou břitvou a obecně spíše práci přidělávali. Výstava zkrátka ukazuje, že tento čas lidé dříve trávili více pospolu. Před svátkem svaté Barbory, tedy 3. prosince, obcházely převlečené dívky v bílém, zvané Barborky, domácnosti a vybízely děti k modlení. Za modlitbu jim potom nadělovaly drobné pamlsky jako jablka a ořechy. Adventní trhy pod Rumpálem letos začínají v pátek 2. prosince od 15 hodin. Nejobsáhlejší doprovodný program, bohatý na nejrůznější vystoupení, je naplánován na sobotu. Dopoledne například vystoupí skupina Shivers, muzikanti s keltskou hudbou. Těšit se kromě trhů ještě můžete na taneční vystoupení Ledová královna a Maria. Mikulášská nadílka na hradě startuje v sobotu v 5 hodin v podvečer. Rodiče mohou dárky nosit do cestovní kanceláře Čao mezi 3. a 4. hodinou. Nedělní program na hradě začíná v 10 hodin pohádkou Matouš. Samotné trhy končí ve 2 hodiny odpoledne. A pojďme ke sportu.
7 zápasy žákovské kategorie začal ve Strakonicích již 14. ročník fotbalového halového turnaje firmy Ekonomické služby BH Senioři a mládež proti drogám. Nejvíce se dařilo týmům Dražejova a Vestry Sousedovice, které vyhrály všechny své zápasy. Po uzávěrce tohoto zpravodajství turnaj rozehráli rovněž seniori. Famózní začátek, ale výrazně slabší druhá polovina podzimu. Tak by se dala stručně charakterizovat úvodní část divizní soutěže z pohledu Strakonic. Fotbalový tým od Otavy však stále může myslet na postup. Mužstvo SK Strakonice 1908, vedené zkušenými trenéry Jindřichem Dejmalem a Pavlem Koupkem, letošní divizi rozehrálo ve velkém stylu. Po 7 kolech mělo 19 bodů při skóre 20:3, když pouze jedenkrát remizovalo na domácím hřišti z Kolovečí. Jenže přišel výkonnostní útlum, neproměňování šancí, zranění i problémy se sestavou a v následujících 4 utkáních si Strakoniči do tabulky připsali pouhé 2 bodíky. Dojem pak vylepšoval až závěr podzimu v podobě 3 výher z poslední čtveřice zápasů. Výsledkem je průběžná 3. příčka za Benešovem a Horními Měchlupy s 6, respektive 3-bodovou ztrátou. I tak je trenér Dejmal s dosavadním postavením svého mužstva vcelku spokojen a tvrdí, že taková pozice může být i výhodná, pokud Strakoniští na jaře chtějí hrát o postup do 3. ligy. Z té pozice zadnější je to lepší už proto, že většinou ty soupeři, když jste na tom prvním místě, se na vás všichni chtějí vytáhnout a vytáhnout to nejlepší, co mají a bojujou a tak dále, co o čem jsme se přesvědčili v těch prvních 8 kolech. Situaci mužstva výrazně ovlivnil rovněž fakt, že se Strakonice staly farmou prvoligového Dynama České Budějovice. Na jedné straně strakonický dres oblékli i velmi kvalitní borci. Daní za to však byla menší sehranost, neboť trenéři Dejmal a Koubek měli při trénincích stabilně k dispozici jen menší počet hráčů a před víkendem museli čekat, koho jim Budějovice na mistrovský zápas uvolní. Určitě to bude sehrálo svoji roli, protože je znát, když mančat trénuje spolu, když trénuje v 15 lidech, tak se dá určitě nějaký kombinace nacvičit nebo něco. A potom, když manžel trénuje v 9 lidech a přijede 6 lidí vodinu, který na to nejsme na sebe zvyklí, takže to určitě svoji roli mohlo hrát. Trenér Jindřich Dejmal nyní s napětím očekává, jaká bude dohoda s prvoligovým Dynamem ohledně zimní přípravy a uvolňování hráčů na přípravné zápasy. Tuto fázi sezóny totiž považuje za určující, pokud jde o stanovení dalších výkonnostních cílů. Jednoduše řečeno, podle Dejmala je důležité, aby zimní přípravu podstoupil tým, nikoli jen jednotlivci. Myslím si, že pakliže by se nám podařilo tady v nějakém počtu, který by byl způsobilý pro tu činnost, tak bychom mohli něco uhrát a s tím jarem bychom mohli počítat, že budeme výš, ale netroufám si to takhle zhodnotit, protože neznám, jak to bude dál. Samotní hráči přitom do budoucna pohlížejí s optimismem. Platí to jak pro Martina Leštinu, který byl na podzim oporou zadních řad strakonického týmu, tak i pro Filipa Reina. Ten je se 4 podzimními góly společně s Patrikem Káníkem nejlepším střelcem Strakonic. Určitě chceme postoupit a budeme se rvát o to, aby jsme postoupili a uděláme v té přípravě pro to maximum, aby jsme se na to dobře připravili a jeli dál a zkusili postoupit. Jsme na dobrém místě a když se nám povede jaro, tak vůbec nevidím jakoby důvod, proč by se nemohlo postoupit. A nakonec přidáme ještě 2 pozvánky. Ve Strakonickém domě kultury odehrají svůj vánoční koncert Fešáci. Nenechte si ujít vystoupení kapely, která příští rok oslaví 45 let od svého založení. Fanoušci se na koncert mohou těšit v úterý 6. prosince. Hrát se začíná od 19:30. A pro mládež mám ještě pozvánku na vystoupení kapely Mandraže, jejímiž předskokany budou strakoničtí 12-stupňoví Backpipers. Tento koncert se koná v Domě kultury Strakonice v pátek 9. prosince od 20:00. A to je všechno. Hezký první adventní týden a naviděnou.